jak hodnotit návštěvu amerického ministra zahraničí v Česku, byly střety s vládní mocí v Bělorusku po nedělních prezidentských volbách nevyhnutelné a jaký význam přikládat cestě předsedy Senátu na Tajvan. 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Hostem 20 minut, které vysílá radiožurnál Český rozhlas Plus, je bývalý velvyslanec ve Švédsku, Irsku, ve Spojených státech a v Rusku. Petr Kolář, dobrý den. Dobrý den. Minister zahraničí Mike Pompeo dnes z Česka pokračuje po Evropě v návštěvě dalších zemí. Jak byla důležitá jeho návštěva pro nás? Byla důležitá. Byla po dlouhé době návštěvou vrcholného amerického představitele, třeba představitel americké exekutivy. My jsme tady měli sice nedávno návštěvu Paula Ryana, ještě předtím, než rezignoval jako předseda sněmovny reprezentantů, což je vysoká funkce v americké ústavním pořádku. Ale je to, tohle je po dlouhé době návštěva významného představitele exekutivy a e, vypadalo to svého času jako, že se nám vyhýbá, nevyhýbal se. Bylo to tak, že náš minister byl na návštěvě Spojených států, takže při té své minulé návštěvě Evropy Pompeo se Česku e, jakoby vyhnul, ale e, teď nás navštívil u nás, pobýval u nás poměrně dlouho. A má to v diplomaci nějaký význam, že začal tady a pak pokračoval ty kratší cesty do Slovenska, Rakouska a Polska? Má, i když každá cesta, cesta musí někde začít a někde skončit. No a byl ten čas věnovaný Česku adekvátní tomu významu naší země pro Spojené státy? Já myslím, že tím Spojené státy chtěli něco sdělit a sdělili. Byl tady poměrně dlouho, byl dokonce řečníkem v Senátu. To nebývá úplně obvyklé. Myslím si, že i to, že byl nakonec přijat prezidentem republiky, je dobře a že ta návštěva měla všechny náležitosti, které mít má. A měla také nějaký obsah, samozřejmě tam je symbolika důležitá, víme, jak to znamená hodně v diplomaci, různá ta gesta a ta vyjádření, který, která potom jakoby živí tu relaci nějakou dobu, než se dojde k nějaké další návštěvě. Ale ona měla svůj obsah a to sdělení, které Mike Pompeo tady přednesl poměrně jasně, hlavně při tom svém projevu v Senátu, je srozumitelné. Jste naši spojenci, velmi si vás vážíme, chceme, aby to tak bylo i nadále, rozvíjeme své vztahy. Vy máte svou svébytnou politiku a my ji podporujeme v mnoha ohledech. Vážíme si toho, jak podporujete vy nás, minimálně v Afganistánu a jinde ale také máme o vás starost jako o svého spojence a víme, že teď se schyluje k nějakým rozhodnutím, které Česká republika má udělat. Bude se pravděpodobně dostavovat jaderná elektrárna v Dukovanech, také je v plánu něco kolem Temelína. Také se tady zavádí 5G a mluví se o Huawei. Takže já, Mike Pompeo, vám tady jako představitel Spojených států amerických sděluji, že máme starost, abyste se nedostali do pasti, která je tím nastražena. No, musí to být nutně starost o nás, není to spíše starost třeba o vlastní podniky a možnost investicí, že to je ten prvotní zájem. Ani jednou tady nezaznělo, že by mělo jít o Huawei, že by mělo jít teda o Westinghouse, nebo že by mělo jít o nějakého amerického poskytovatele mobilních služeb. Přirozeně, víte, jako ten ekonomický zájem je tam vždycky a je otázka, do jaké míry je ale ten primární a do jaké míry skutečně tady tedy teď Spojené státy sledují nějaký širší záměr. V Americe vrcholí nebo začíná vrcholit předvolební kampaň. Prezident Trump se začíná profilovat jasně proti Číně a překvapivě začíná i Rusko pojmenovávat správnými jmény, což je mimochodem vývoj, který lze zaznamenat u mnoha amerických prezidentů před ním. George W. Bush z toho času třeba říkal o Putinovi, že mu věří, že když se mu podívá do očí, tak vidí tam tu rizí duši toho a správného chlapíka a postupem času teprve přišel na to, jak to je doopravdy. Obama také začínal s tím resetem a nakonec ještě rychle vracel americké jednotky do Evropy při tom svém druhém mandátu. Takže to je celkem vývoj, který není překvapivý, ale teď je to dáno i tou americkou volební kampaní. Přesto prostě ta sdělení jsou pro mě srozumitelná v tom, že ani Čína, ani Rusko nejsou vaši spojenci, jsou to naši společní nepřátelé. Obě ty země mají zájem na oslabení vaší demokracie, využívají k tomu metody, které jsou jim vlastní, ať je to dezinformační kampaň a různé hybridní metody vedení podloudné války nebo zneužívání a kupování si lidí v případě Číny, to je hlavně ten ekonomický vliv. Dejte si na to pozor, protože to opravdu nejsou spojenci. Když jste se zmínil o těch vrcholících prezidentských volbách v Americe, jak významný můžeme je Mike Pompeo, velvyslanec ve Spojených státech, Hinek Kmoníček o něm mluvil v našem vysílání jako o muži, který má ambice stát se možná za čtyři, třeba osm let americkým prezidentem. Má i šance kromě těch ambicí? Tak pokud má ambice, e, má i šanci. To je, e, bez ambicí nemáte šanci. E, pokud je má, tak šanci určitě by mohl mít. Záleží na tom, kdo bude prezidentem před ním a e, s kým bude porovnávat své síly. Takhle se spekulovalo o Paulu Ryanovi, dokonce ten jeho odchod předčasný z pozice předsedy sněmovny reprezentantů, někteří interpretovali jako přípravu na vstup do prezidentské kampaně. Nakonec se to nestalo, kdo ví, třeba se to stane někdy v budoucnu. Každopádně to je něco, co je zatím jakoby v úrovni věštění z křišťálové koule. Mike Pompeo by šanci měl, je to člověk, který je viditelný, je to jestřáp, je to ten představitel americké konzervativní republikánské trošku silovější politiky. A to svého času mělo svůj efekt a může to mít v budoucnu zase. Mimochodem, demokratický kandidát Joe Biden představil svoji viceprezidentku, senátorku Kamalu Harrisovou. Byl to podle vás dobrý tah? Zvýšil tak svoje šance na zvolení? To já nevím. Já opravdu eh, tohle ještě nemám úplně vztřebané. Eh, tak je to reakce na tu aktuální situaci, která v Americe je teď eh, tak jako by schrnuto, vyjádřena tím heslem eh, Black Lives Matter. Eh, na, černí, na životech černých záleží. Eh, je to taktický. Eh, krok tím směrem, aby tedy k volbám přišli i řekněme představitelé té černé nebo barevné Ameriky jestli se to povede a jestli e, díky ní Joe Biden získá ještě větší podporu, než teď má, jeho preference rostou zatím a je před Trumpem, ale ono se ještě lecos může změnit. Mimochodem e, vlastně bereme i tu návštěvu Mike'a Pompea teď v Evropě jako součást té prezidentské kampaně. On má domů přivést nějaké body a od nás je teda částečně veze, ne asi v té míře, jak si původně plánoval. Tady se žádné deklarace nepodepisovaly a český premiér nepřistoupil na to, že bychom vylučovali předem některé účastníky z tendru na dostavbu jaderných bloků nebo na 5G, ale zároveň jasně vyjádřil pochopení pro americkou pozici, řekl, že v tom jsme ve shodě, takže už to je samo o sobě něco, co může Mike Pompeo doma dobře interpretovat a jakoby pro svého prezidenta přiveze domů cenou, e, cené náboje. Ostem 20 minut je diplomat Petr Kolář. Minister zahraničí Spojených států Mike Pompeo ve svém projevu v Senátu doslova řekl, cituji, Rusko se nadále snaží podkopat vaši demokracii, vaši bezpečnost, vede dezinformační kampaně, kybernetické útoky. Zároveň ale prohlásil, že větší hrozbou pro naši demokracii je Čína. Dá se to takto poměřovat? Z pozice Ameriky je to pochopitelné. Myslím si, že i my už bychom si mohli pomaličku začít zvykat na to, že Rusko je sice problematický faktor v mezinárodní politice, je to svým způsobem nepříjemný element, který Komplikuje věci a je pravda, že se snaží podkopávat demokracii a ty principy, na kterých ten západ stojí. Vede k tomu dezinformační kampaně, snaží se prosazovat své vidění historie, své vlastní narrativy a výklady toho, jak tedy historie má být vnímána a chápána ve světě, nutí nás do různých manévrů tím, jak se plete do různých řekněme, konfliktů ve světě. Není to jenom Ukrajina, je to Sýrie, Líbie, kde všimněte si nicméně, že vždycky Rusové jsou na té druhé straně, podporují vždycky toho, koho nepodporujeme my. No takže ten, ten ruský faktor je irritant. Ale není to ekonomický gigant, je to země, která má sama své velké problémy a bude je mít čím dál tím větší. Rusko bohužel nedokáže využít ten obrovský potenciál ve svých lidech, který tam je, ještě pořád, i když teda ten brain drain, ten únik mozků stále pokračuje. Rusové sami moc nevěří v budoucnost své země, ty šikovnější už jsou většinou někde na západě, nebo aspoň vyvedli své rodiny na západ i k nám do Česka. Takže, jako já bych Rusko nebral uh, jako tu skutečnou hrozbu, uh, my se máme snažit uh, ho nepustit dál, máme udržovat silnou pozici vůči Rusku, máme být uh, zadržovací, máme mít své schopnosti vojenské, aby ho to ani nenapadlo náhodou, kdyby ho to napadlo, tak aby se to rychle rozmyslelo. Uh, a to děláme, to je v pořádku. V případě Číny je to složitější. Čína má uh, obrovské. Prostředky finanční, má apetit růst a daří se jim to. A je to vidět v tom, jak se snaží angažovat všude možně po světě, v Africe, v Latinské Americe, samozřejmě v Ázii. A tu silovou politiku začíná uplatňovat stále agresivněji. Je to vidět nejenom v v tom svém nejbližším okolí, ale skutečně všude možně a využívá k tomu své peníze, využívá k tomu schopnost korumpovat lidi na západě a vlastně jakoby nabízet alternativní model, že demokracie už je vyžitá, přežitá, ten liberálně demokratický model a podívejte se, Čína přesto, že komunistickou mocností tak roste a ekonomika funguje. Pompeo v Senátu pochválil předsedu Horní komory Miloše Vystrčila za jeho cestu nad Tajvan chystanou. Jak důležitá je taková podpora ze strany amerického ministra zahraničí? Víte, já si myslím, že pan předseda Vystrčil byl nad Chajvan naštěstí i bez toho, že by byl podpořen nebo pochválen. Děláme to, děláme to, pro sebe a on ví, proč to dělá. Já jsem za to rád, že se takto rozhodl a že projevil tu míru odolnosti a statečnosti, že nepodlehl různým tlakům domácím i vnějším a nad Chajvan jede. Nicméně takováhle podpora ze strany našeho velmi důležitého, řekněme strategicky nejdůležitějšího spojence mimo Evropskou unii, jako jsou spojené státy americké, je cena. A myslím si, že pro pana předsedu vystrčila i lidsky, znamená hodně. Nakolik podle vás to naruší vztahy mezi Českem a Čínou? To se teprve uvidí. Já si myslím, a mimochodem četl jsem někde nějaký komentář, teď si nevybavuju, co to bylo a kdo to psal, ale e, byl tam zajímavý postřeh, že e, ta podpora Ameriky pro cestu vystrčila může být mimo jiné e, využita právě k tomu, aby se Amerika otestovala, jak Čína bude reagovat na takovou cestu, co se vlastně potom bude dít. E, víte, já sám, když jsem byl náměstkem minister zahraničí, tak jsem cestu na Chajwan absolvoval. Bylo to s velikými protesty ze strany Číny, byl jsem tehdy vyhlášen oficiální notou čínského ministerstva zahraničí za nepřítele miliardy 300 milionů Číňanů. Ale z té cesty jsem se vrátil a 14 dní na to mě pan čínský velvyslanec pozval na uh, Čínskou operu, která hostovala v Praze, předtím ještě s manželkou na večeři, a vlastně se snažili, když nevyšel teda byč, uplatnit cukr. Takže já si myslím, že pokud Čína má nějaké zájmy u nás a v Evropě, tak chvíli bude hudrovat. Odnesou to možná některé české firmy, které mají v Číně největší zájmy a mají tam nainvestováno, ty to asi pocítí ale ten celkový zájem státu našeho tím ohrožen nebude. Cesta je plánována na konec srpna. Delegace má mít 90 členů. Mimochodem, poletí komerčním spojem kvůli pandemii by to sládní letkou prý nešlo. Jak si díváte na to, že mezi účastníky bude i manželka zesnulého Jaroslava Kubery? Jak velký to má symbolický význam? Tak je to minimálně velmi hezké gesto vůči paní Kuberové. Je to výraz uh, úrovně noblesy kontinuity. Uh, pan předseda Vystrčil uh, zdědil tajvanskou kauzu uh, po svém předchůdci a uh, to, že bere paní Kuberovou sebou, já kvituji jako uh, výraz jeho uh, noblesy. Hostem 20 minut je bývalý velvyslanec, mimo jiné v Moskvě a ve Washingtonu Petr Kolář. Zatím dnem pokračovaly v Bělorusku zatím nevydané protesty proti státní moci kvůli údajně sfalšovanému výsledku prezidentské volby. Ono se po více než 26 letech vlády Alexandra Lukašenka něco takového asi dalo předpokládat. Co myslíte? Dalo. Ono se to už nějakou dobu čekalo. Míte, on je trošku věc makropulos, ten Lukašenko. To je takové, jakože když už si říkáte, že už to není možné, aby ještě dál mohl fungovat v současném světě, v současné Evropě, tak on to vždycky nějak dá a pokračuje. Tentokrát nicméně to asi opravdu přehnal. Budou nové sankce, budou cílené na jeho nejbližší okolí, což je dost důležité, protože dokud on se mohl spoléhat na své nejbližší okolí, i když diktátor se nikdy nespoléhá, diktátor se vždycky bojí svého nejbližší okolí nejvíc, ale dokud má prostě své vazaly pevně na, na sebe napojené, no tak to nějak funguje, ale ve chvíli, kdy přestane jim být užitečný a začne jim vlastně svou osobou škodit v jejich vlastních zájmech, tak může začít najednou ten ledovec se hroutit a rozstávat. Také ta emancipace běloruské společnosti je silnější, je vidět, že inspirování Ukrajinou a podporou Západu, ale nakonec i tím, že Rusko dnes už není asi tak mocné, nakonec Bělorusové to musí vidět, že přesto, jak se snaží Rusové předstírat, že jsou hegemoni mezinárodní politiky, že zdaleka už tak šikovní a mocní nejsou, tak se to tam prostě začíná mlít. A je to tak, z mého pohledu prostě Lukašenkovi zvoní hrana, ale ona ještě může zvonit docela dlouho. Běloruská nositelka Noblovice, nespisovatelka Světlana Aleksejevičová vyzvala v rozhlasové stanici Rádio Svoboda Lukašenka k odchodu. Jakou váhu mají v takovou chvíli hlasy známých osobností? Třeba účast z demonstranty projevila čtyřnásobná olympijská vítězka v biatlonu Daria Domračevová. Má to nějakou váhu? Jistě, tak když jste uh, v nějakém konfliktu, v vyhrocené situaci, tak každá taková podpora, která vám dodává kuráž a vyzývá vás k výdrži, je důležitá. Někdo na to má bubny, někdo trumpety, někdo má své básníky, své bardy a máte osobnosti, které když vás podpoří, tak vám to tu sílu dodává. Prostě to je velmi důležité. Běloruský prezident v pondělí z organizace protestů proti oficiálním výsledkům těch nedělních voleb obvinil loutko vodiče z Česka, Polska a z Británie. Koordinuje někdo ty protesty, víme to, nebo jsou živelné? Ne? Samozřejmě, že jsou živelné, ale upřímně řečeno, tak já si teď mohu dovolit tu míru upřímnosti a otevřenosti, kterou, dokud bych, pokud bych byl v aktivní službě, já bych asi si dovolit nemohl. Ale je pravda, že když jsem byl náměstkem ministra zahraničí, tak jsme svého času založili na ministerstvu zahraničí takovou. Trošku diverzní jednotku, která měla mimo jiné za úkol podporovat občanskou společnost v těch zemích, kde ještě demokracie nebyla na, na, na vzestupu. A dělali jsme to s vědomím toho, že to je náš vlastní zájem, že čím více se bude demokracie a svoboda šířit v Evropě, tak tím my budeme se cítit bezpečněji. No, takže když pan ministr Petříček řekl, že na tvrzení Lukašenka nejsou žádné důkazy, tak mi to přišlo velmi sympatické, diplomatické vyjádření, protože buď to řeknete, není to pravda, nebo je to lež, ale tak můžete taky říct, nejsou na to důkazy. No, tak nejsou na to důkazy, já tedy doufám, že jsme se tam různými způsoby angažovali, že jsme těm, kteří si to zaslouží a kteří bojují za svobodnou a demokratickou zemi Bělorusko, že jsme jim pomáhali. Bývalý velvyslanec Valerij Capkalo, kterému úřady nedovolily kandidovat z ruského exilu, vyzval Evropskou unii, aby uznala Tichanovskou za prezidentku. Je takový postup myslitelný? Je to trošku naivní představa, ale taková výzva má svůj význam. Samozřejmě, tak my sami víme, jak je důležité, z naší vlastní historie, aby naši představitelé exiloví byli uznáni jako představitelé státu. Prezident Beneš svého času v exilu o to usiloval velmi velmi intenzivně. Nebylo to jednoduché, ta anulace mnichovské dohody nebyla automatická, trvalo mu to, ale povedlo se a samozřejmě to mělo význam i pro domácí opozici pro ten odpor proti hitlerovcům. Takže to je důležité a pokud by to Evropská unie byla schopna udělat, já si to tedy neumím moc dobře představit reálně, ale pokud by to byla schopná udělat, tak to by samozřejmě byl obrovský krok vpřed. Slovinský premiér Janis Janša dnes na společném tiskovce s Mikem Pompem vyzval k uspořádání nových prezidentských voleb v Bělorusku, tentokrát s účastí mezinárodních pozorovatelů. Je toto racionální návrh na řešení krize? A mohl by být, pokud na to Lukašenko přistoupí, a pokud tedy nedojde k eskalaci napětí a těch konfliktů v Bělorusku, protože pak už jakákoliv racionální politika možná není ve chvíli, kdy se začne střílet a kdy je z toho revoluce, tak už ta emoce a to, to, ten. ten to, to vření, prostě tu racionalitu uh, asi potlačí. Troufáte si odhadnout, jak se může ta situace v Bělorusku dál vyvíjet? Skončí poslední diktátor v Evropě? Tak říkal jsem, že mu zvoní hrana, ale že mu může zvonit ještě dlouho. Hmm. Uh, ona opravdu uh, do té běloruské společnosti je těžko úplně vidět a proniknout. Víte, jemu se podařilo něco, co je. Pro autoritářského vládce tohoto typu velikým plusem. On tu společnost jakoby stabilizuje, on vlastně způsobil tam jakýsi sociální smír, on lidem dává práci, běloruské dálnice a silnice jsou. Velmi komfortní a v běloruské hospodářství sice nefunguje, ale ti lidé hlady netrpí. Takže dáte lidem chléb a hry a jakýsi pocit jistoty, že kdyby tato se to změnilo, tak může být spíš hůř než lépe, no tak jako pak se vám daří vládnout. Jemu se zatím dařilo. Přesvědčit lidi, že po něm může být hůř a že sice mají teď celkem málo, ale aspoň něco. Takže uvidíme, do jaké míry teď ta vlna odporu strhne většinu společnosti. Mám ještě jednu otázku k takové aktualitě. Testy pro dovolenou v Řecku nebudou pro české občany od pondělí, jak se plánovalo potřeba. Řecký premiér změnu vyhlásí dnes. Jak to upřesnil premiér Andrej Babiš za hnutí? Ano, svůj předchozí tweet tedy v rozhovoru s ČTK. Co si o tom postupu myslíte? Právě se proto, že jste se leta nebo stále se pohybujete v diplomaci. Jak se něco takového vyjednává? Opravdu stačí jeden telefonát premiéra premiérovi druhé země a je to Výzeno. Někdy ano, jak je vědět, někdy ano. A proč to nevyužít? Je tady ta možnost. Víte, Řecko i my jsme jak v Severoatlantické alianci, tak v Evropské unii. Premiéři se potkávají na těch evropských radách, mají možnost spolu mluvit, s některými funguje ta osobní chemie lépe, s některými míň. Prostě jsou. Státníci, kteří si dokáží zavolat a rozhodnout. Sice to působí tak trošku e, autoritářsky, e, jako když si pamatuju svého času při návštěvě nějakých těch e, Turkmenistánů a tak, když nám tam řekli chlopok budět, když jsme chtěli teda tu bavlnu, jako za, aby nám zaplatili ten státní dluh, tak to musel rozhodnout až ten Nazarbájev mm -hmm. nebo nějaký ten diktátor nahoře jindy. A tak to se potom povedlo, ale my máme premiéra, který umí zavolat, e, Oni mu to vezmou, když jim řekne, co chce, oni mu to vyhoví, proč ne. Ve 20 minutách jsme mluvili s bývalým velislancem ve Spojených státech a v Rusku Petrem Kolářem. Děkuji, nashledanou. Nashledanou, děkuji.